Roubenka. Čí oblé jméno to je? To tam u nás doma, v Plakánku. Přespanělou máme studánku. Roubenka se jmenuje. To je Fraňa Šrámek? Správne. No tak teraz to už nezakrieme. Dnes sa spoločne pozrieme do okolia mesta Dolní Bousov a bude to romanticky voňavé. Cyklopotulkový deň začíname v obci Bechov, ktorá je súčasťou Dolného Bousova. Pri pohľade na tieto dobroty si vravím, hlavne sa neprejedz, čaká ťa športový výkon. Lenže môj prázdny žalúdok to vidí inak. Až keď je celkom plný, dovolí mi z Bechova vyraziť na východ. Po necelých 4 kilometroch sme doputovali do Dolného Bousova. So Stanom sme tu prvýkrát. Veru, že zišiel by sa nám sprievodca. Dobrý den. Dobrý deň. Vraj ste cyklistický starosta a pozerám podľa oblečenia. Dobrý deň. Dobrý den, vítám vás v Dolním Bousově. Že môžem byť? Dobrý den, vítám vás v Dolním Bousově. Rád vás provedu. Díky našim křesťanským předkům jsou dnes pro putující věřící i bezvěrce báječnými záchytnými body v krajině i ve městě kostely. Ten bousovský, svaté Kateřiny, je barokní. Punc nejstarší budovy ve městě má však vedle stojící bývalá fara, skolaudovaná v 17. století. Místo faráře v ní nyní přebývá městská knihovna a informační centrum. My bychom se u vás rádi projeli na kole, ale zároveň se i něco dozvěděli. No určitě. Za tímhle účelem máme v Dolním Bousově zbudované naučné stezky. Jedna je okolo Klenice za Hrou a Poznáním, ta je taková delší, ta má asi 11 kilometrů, a potom kratší, ale také průjezdná je krajinou Červenského rybníka, protože hnedka za Dolním Bousovem máme jeden z největších rybníků v Českém ráji. Ke každé té stezce je udělaný pracovní list a na těch stojanech z texty jsou z druhé strany úkoly a odpovědi pro děti. Tím listem vyplněným se můžou vrátit sem do informačního centra a získají malou odměnu za projití stezky. Množstvo zaujímavých informácií sa dočítate aj o poschodie vyššie. Zalistovať si môžete až v 13 000 knihách. Aspoň jedna od známeho rodáka z nedalekého mesta Sobotka tu hádam bude. Vybíráme si jeden z nabízených výletních okruhů, stezku okolo Červenského rybníka. Vsadili jsme na něj snad i proto, že je ukázkovou připomínkou doby po 30leté válce, kdy se Bousovu říkalo město na ostrově. Obklopovalo ho tehdy totiž až 50 rybníků. Náučný chodník nás priviedol až k miestnej továrni na výrobu likérov. Kúsok vyššie stojí ďalšia fabrika. Cukor v nej už nevyrábajú, ale so stavbou majú veľké plány. Z veže bude turistický cieľ, výhliadková väža. Starosta nechváli deň pred večerom a ukazuje nám súčasnú pýchu mesta. Tak to je travnatá plocha jak na golf, a ne na fotbal. 106/68. Mezinárodní rozměry. To je jedna plocha, druhá plocha a tady za bránou třetí plocha. Naši předkové musí být pyšní na to, co jsme tady teď vybudovali. Ale dřív se tady dařilo hokej. Ano, ano. Je to tak, hokej tady má, řeknu, velké kořeny. Ve své době v těch 30. 40. letech byl úspěšnější než fotbal a na konci 40. let se tady hrálo tehdy o postup do první ligy. Až tak? Do nejvyšší soutěže. Civil, cyklista, fotbalista a teď starosta v gala. Muž mnoha řemesel i funkcí je na nikoli pejorativní převlékání kabátů zvyklý. Právě má před sebou svatební obřad, ovšem v roli oddávajícího. Zatímco lídr Dolního Bousova spojuje dva lidské osudy, my čekáme před radnicí. Můžeme pokračovat dál. Směr Vlčí pole. Teda vy stíhate všetko. Pátek je náročný. Akčného starostu nasledujeme ďalšie 3 kilometre južne. Málo frekventovaná cesta dodáva nášmu cyklovýletu punc voľnosti a pohodlia.
Z miery nás vyvedie v dobrom slova zmysle gotický klenot. Kostol svätého Šimona a Judy sa bliští v miestnej časti Vlčie pole. Dle informací památkářů je to jedna z nejzachovalejších kostelíků tohoto druhu vůbec v republice. Dnes máme štěstí, velké štěstí. Jinak netopíři hnízdí opatrovíš pod střechou v absolutní tmě. Tady je vidím i já poprvé. Netopíři nad našimi hlavami nás inspirují a motivují ke vzletu. Z Dolního Bousova proto naše těla přepravujeme kolmo, tedy na kolech, do Horního Bousova, abychom si dolňáky a jejich domovinu prohlédli také z jiného úhlu. Každý zná trosky z druhé strany, to znamená od Jičína. Tady se koukáme od Horního Bousova. Napravo od trosek je Humprecht a nalevo od trosek je kopec Viskeř. A pod horizontem je naše poslední místní část Střehom, kam budeme pokračovat. Úchvatným zjazdom sme sa akoby prehúpli do iného storočia. Zvonica a chalúbky sú ako vystrihnuté z minulosti. Iste nie sme sami, koho tento mlyn z roku 1516 prenáša tam, kde dobro víťazí nad zlom. Dobre som sa pripravila, že práve na tomto mieste sa hodí povedať, že dnes s nami nejsou žerty. Pouze čerti. Jenom jeden, který tady sedí na mlýnském kole. A tento objekt, tento bývalý mlýn je známý tím, že se tady natáčela pohádka Z čerty nejsou žerty. Tak mám pravdu. Máte pravdu. V Bousově a okolí nemusí rodič, pohrdající televizí, svým dětem pohádky jen vyprávět. Může klidně mlčet. Stačí jen, aby vzal ratolest za ruku a vydal se s ní na procházku čarokrásným úsekem chráněné krajinné oblasti Český ráj, přírodní rezervací údolí Plakánek. Skutečně ryzí pohádka. Po naučné stezce projíždíme Plakánkem až k nejzachovalejšímu a nejvýznamnějšímu středověkému hradu u nás. Kost, hrad Kost máme za zády a je to cílový bod údolí Plakánku. No, mne celkom vyhladlo v bruchu, keď sa bavíme o tých kostiach. No bylo to náročná cesta. Poďte. Či sme hladní, alebo nie, ešte nekončíme. Frčíme späť do Dolného Bousova, ktorý sa dlhé stáročia spájal s výrobou nielen cukru, ale aj páleniek. Aj v obci Bechov, kde sme začínali, sa venujú výrobe ovocných destilátov, ale revolučným spôsobom. Ešte sme sa ani nenadýchli tej omamnej vône a už sa nám dejú zvláštne veci. Spracujú tu aj plody, ktoré si prinesú pestovatelia. A je len na vás, či vám z nich vyrobia mušt alebo ovocný destilát. Tady máme jednokotlový systém, kde teďka připravujeme třešňovici pro našeho zákazníka. Tento jednokotlový systém má jakou plášťový, to znamená, že už tady nedochází k připalování ovoce. Máme tady 3 stupně rektifikace, to znamená, že pálenka bude 3krát destilovaná. Fakt to vypadá kouzelně. Tak jak? Předpotopně futuristicky. Jako přístroje a kulisy z geniálních filmů Karla Zemana, inspirovaných knihami Žila Verna. No a toto sú vlastne vaše monterky. To jsou moje montérky. Čistá práca. Takhle vypadá paličena 20. století. Tak ako dozrieva ovocie, aj my sme počas cyklotúry dozreli. Sme zreli akurát tak na oddych. Nuža romantický kraj si zaslúži romantickú rozlúčku pri sviečkach. Presne také luxusné parametre, ako mal náš cyklopotulkový deň, má aj môj prechodný domov. Izba pôsobí ako byt. Neviem sa dočkať, ako si túto chvíľku vychutnám v tichu o samote. Ty čo ty robíš? Som sa zľakla. Co ty tady děláš? Já mám 6. Ja tiež. No čo, zapnem ti bublinky? Ne, já myslím, že překvapení už bylo dost. Veď Dolný Bousov je plný prekvapení. I romantiky. Také scénář k tomuto pořadu musel určitě napsat Vráňa Šrámek. Tak čo chcete viac? Príďte sem. Čau.